osmýho dílu ze série videí Fakt gramatika. Dneska se naučíme, jak říct anglicky chtěl bych, dal bych si něco a zeptat se, dal bys si, chtěl bys něco? Pojďme rovnou na to. To znamená, já would like, chtěl bych, dal bych si. I would like, chtěl bych, dal bych si. Například, I would like a tea, chtěl bych, dal bych si čaj. I would like a coffee, chtěl bych, dal bych si kávu. I would like a beer, chtěl bych, dal bych si pivo. OK? Když chci říct, ty bys si zdal, ty bys chtěl, tak řeknu, you would like a beer, chtěl bys pivo, you would like a tea, chtěl bys čaj, you would like a coffee, chtěl bys, dal bys si kávu. OK? Když z toho chci udělat otázku a zeptat se, chtěl bys, dal bys si něco, tak se zeptám, would you like a beer, dal bys si pivo, would you like a coffee, dal bys si kávu, would you like a tea, dal bys si čaj. Je to takhle jednoduchý. Vezměte si tušku, papír a napište si krátké věty I would like, chtěl bych, dal bych si, would you like, dal bys si, chtěl bys. Tím, že si to napíšete, tak si to zapamatujete a naučíte se to používat v mluvení. A o to jde. Děkuju za pozornost a těšte se na další díl ze série Fakt gramatika.